Jak se říká, všude dobře, s prážou nejvíc. Není to velký dárek. A nebo iPhone 12. Co je pytle? Já doufám, že mě nevezmeš někam za hranici, kde budu policajti. A tak z toho mám fakt radost. Takže takhle začínáme, ahoj. Vítám vás u nového videa. A Karin má dneska narozeniny. Kolik je? 23. Takže, jelikož má Karin narozeniny a minule jsem mamce dělal sluhu, 24 hodin, když měla narozeniny, tak to znamená, že Karin dneska se udělat nebudu. Žádný takový sluha byl jednou a stačilo. Sluhu bude dělat jenom mojí mamce, jinak nikomu. Každopádně, jelikož má Karin narozeniny, tak říkám, bude cool jí udělat nějaký prostě hezký den. Takže dneska strávíme celý den spolu, je teďka nějakých 10 ráno. A celý den budeme spolu, mám připravený nějaký věci, nějaký překvapení, nějaký dárky. Takže postupně to budeme během neodhalovat a vy se můžete těšit s náma. Tak jo, hele, jedna věc. Jak jsem říkal, Karin má narozeniny a první věc, kterou bych poprosil vás, abyste jí udělali i když trochu zpětně radost, tak Karin chybí asi kolik? 3000 lidí? 3000. 3000 lidí do 10 000 na Instagramu. Takže tady dole je Instagram Karin Dao, takže všichni dejte jí tam follow. A napište jí pod poslední fotku, kterou bude mít na Instagramu, tak jí tam napište všechno nejlepší. Pod poslední fotku všechno nejlepší a follow na Instagramu, pojďme jí hypnout co nejblíž k těm 10 000, ok? Takže follow Karin Dao. A my pokračujeme dál. Pojedeme někam na oběd a můžeš si říct, co bys jako chtěla, co bys chtěla tak zajít? To bych si dala na něco vietnamského. Ok, tak jo, hele, najdeme vietnamskou restauraci a jedeme směr vietnamská restaurace. Okay. Kde je ten směr? Takže restaurace zavřený, moc děkujeme, Corona Time. Jo, co je tohle? Hele, nevím, ale vím, že je to obalený v listě a je v tom leté maso. To druhý jsou nějaký nudle s nějakým masem kuřecím, takže... Zraněný nudle měl a sušená cipulka. Mám strašnou lásku k jídlu. Jezus. Takže dobrou chuť a my budeme pokračovat Děká. Potom zase dál. Vím, že Karin má ráda překvapení, takže jsem jí chtěl udělat radost. Jenomže, takový malej zádrhel, paní navigace se mnou dneska úplně nekámoší a vede mě úplně všude, jenom ne tam, kam potřebuju. Takže teďka mi to vede někam do Rakouska, jenomže nemůžu za hranice. Takže jdu se zkusit vrátit zpátky a snad za chvíli se vám ozvu přímo z toho místa. Tak jo, hele, snad jsme to místo našli. Vyrazili jsme teďka, zjistili jsme, že je tady zákaz vjezdu, takže auto jsme nechali zaparkovaný a jdeme teďka směr kopec. A doufám, že to najde. Směr domů. Jo, klidně můžeš říct tu storku, že co se stalo, odkud kam jdem. Tak já hlavně nechápu, že mi řekne, že mám dojet do Brna, že má pro mě překvapení, jo? OK, v pohodě. Do té restaurace v pohodě, jsem ji vybrala já, nevadí. A další věc je ta, že nakonec mě veze, úplně nevím, kterýma všechny jakýma uličkama, ale kdyby jsme jeli úplně nevím, třeba někam do New Yorku. A přijedeme z druhé strany do Břeclavy, což je 30 km ode mě orbitu. No a nakonec jdeme až do Valtic, že jo? Tak to už mám 5 km domů, takže mě vlastně vzal domů, takže jsem velice zvědavá, co z toho bude. Jak se říká, všude dobře, s prážou nejvíc. Ještě vám dám jedno přísloví. Když jdete do lesa, vemte si bílé boty, protože se budete soustředit na cestu. Dobrý? Cože? To už fakt nedává smysl. Tak jo, hele. Vyšli jsme tenhle velký kopec, jsme na cestě nějakých třeba 15. Je. Jsme v Rakousku nebo ne teďka? Tam je tu už policijní auto. Aha. Pravděpodobně problém s plodama zaženany, ale ty vole, jako docela jsem se jako lekl, ty vole, nebo ještě furt nejsem úplně stupný. Já si nejsem jistá v jediné věci. No. Oni jsou degeši. Oni to může být v pohodě a říct nám prostě jenom, že musíme jít, blablabla. No. A nebo, aby nenastala chvíle, když řeknu, že musíme jít do karantény kvůli toho, že jsme byli v Rakousku, ve které jsme ani nebyli. Ale to není ještě Rakousko, jako hranice to nejsou, že jo? Došli jsme teda na to místo, my už to tady máme za keřem, ještě to pořádně jako není úplně vidět, ale částečně trochu. Je vidět to místo, takže jdu tam zjít Karin a doufám, že nebyla jsi tady. Já dobrý. Jsem to slyšela, nebyla jsem tady. Dobrý, takže... to jsem rád a máš to 5, kolik, 10 km od bytu. 10 km do nás je.
Aha, co to má, jako, co jsi o tom zjistil, co to jako je? Nic, mi se to jenom líbilo. Počkejte, že ty jsi mě vzal někam, kam jsi chtěl vlastně ty, zase klasický Lukáš. Tohle je tady prostě uprostřed, ani vlastně nevím proč, jako mohl jsem zjistit proč, no. No, já, tak jako ono je to kvůli to, já si myslím, že to tady rozděluje jakoby taky nějak určitě to Rakousko a Česko, tady je to německy napsané, že jo, tak. Jo, to je možný, proto, no. Já ti tu historii třeba jako řeknu. Jako tady měl být ten výhled. Jak se říká, když je mlha, nejezdí na výhledy. To je moje jedno z mnoha přísloví v tomhle videu. Já jsem trochu smutnej teďka. Nebuď smutný, Bobby. Protože měl být výhled. Ne, ale dívej, ten výhled tady furt je. A ty lidi, ty kde ho vidí, výhled na stromy. Asi jsem to posral. Tak snad to stínu zachrání ve zbytku videa. Držte mi palce. Jak bys ohodnotila první lokaci od 1 jako do 10? 6,5. 6,5. Jo, tak musela jsem jít ještě pěšky, víš co? Ne, dělal si srandu. Jako co mám na to říct? No, bylo by lepší, kdyby bylo léto, kdyby nebyla mlha, kdyby jsme si mohli lehnout na zem, víš co, nebo sednout, popít, pokecat, to by bylo ty slení. Prostě bylo by to fajn, ale je to pěkný místo. Minimálně jsi mi ukázal, kam zajdu v letě. Yes, mi se splněná. Tak jo, hele, dorazili jsme do auta, venku je brutální zima, takže se tady chceme trochu zahřát. Každopádně, co je podstatné, tak byli jsme na první lokaci. A co to znamená? Na každý lokaci, na který budem, tak Karin dostane nějaký dárek. První lokace. Hele, Karin záleží, jak se oblíká, prostě chce být jakože za frajerku, lomeno primárně za ultraborku. Čím chci říct, že máte tady spoustu značek. Jo, máte takový, že Adidas, Puma, Nike, Calvin Klein a tak dále. Ale jak si říká, ne všechno je o penězích. Je to o srdci, je to o emocích a je to o životním stylu. A tyhle tři věci vystihuje jenom jedna značka na světě. A to je Ultraborec! Takže máš to, po čem lidi touží. A víš co, oni si říkají, chtějí jednu tyhle mikiny. Ale ty dostaneš hned dvě tyhle mikiny! Takže dvě mikiny Ultraborec na první lokaci jsou přímo pro tebe. Proč si mi to nedal před tou lokací, než jsme tam došli, když jsem teďka mrzla, když tam minus 500 stupňů a ty máš pro mě dvě mikiny a nechal si mě nic v té zimě, to jako si mohl aspoň tady udělat výjimku a prohodit to trošku, ne, ale ne, děkuju moc, Bobby, děkuju, mám z toho radost. A ta šedá je fakt cool, ta se mi líbí, ale ta barva, co máš na sobě, je ještě lepší, takže... Budeme ladit. Ještě, budeme ladit, no. Pytle. To je jako ultraborka. Takhle, kdybych tě viděl venku, teďka. Tak si řeknu, si pytle, co je tohle za šťávu? Hej, to si děláš prvná šťávu, pane bože. Ten největší dárek si dostala teďka. Ty další budou hodně hezký, ale prostě jako... Apeš. No, já jsem zvědavá, já tak miluju překvapení, že jsem strašně nadšená z toho, co bude dál. Zvědavá, doufám, že už mě nevezmeš nikam za hranici, kde budu počítat. Hele, jenom jedno malý info pro vás. Karin teďka šla na záchod, což není to info, který jsem chtěl říct. Ale co je podstatný, tak teďka jsem se domluvil s kámoškou od Karin, že nám udělá společný tetování. A protože dostala mikinu Ultraborec, tak co lepší by mohla mít za tetování, než právě Ultraborec. Už jsme to dávali i na Instagram a tak dále, takže vy, co sledujete Karin na Instagramu, tak to víte. Takže ona počítá s tím, že se tetování bude dělat, ale neví, že si ho bude dělat dneska, a neví, že já si ho udělám s ní. Pak vám ukážu jenom výsledek, jak to vypadá. Tak jo lidi, já vám děkuji za 6000 sledujících a jdu splnit ten bojový úkol. Musím nechat vykerovat, co? Ultraborec. Jelikož máme za sebou druhou lokaci a to bylo naše společné tetování. Ano. Tak tě čeká druhý dárek. Čeho bys měla fakt jako velkou radost? Víš, čeho bych měla velkou radost, kdyby to byl nějaký velký plíšák z mojí velikosti. No, nebo nějaký voucher na oblečení a to by se si nepoložil na sedačku. OK. A nebo iPhone 12. Sejpětle. Hele, ani jedno to není, ale zkus ještě máš, dám ti dva typy. Počkej. Koupil jsem to v jednom z těchto čtyřech obchodů, který vidíš, když nepočítáš to kafe. 1, 2, 3, 4. No tak počkej, tam jsou koberce, tam bys se nic nekoupil. Papírní střesy. Jaké hadry? Teď mě to zajímá ještě víc, protože já jsem čekal, že to bude přesně ten plišáček, že jo? Ale tam byly, ale jako žádný se mi prostě nelíbil, jsem chtěl vzít nějakýho.
ale úplně se mi nelíbilo, tak říkám, prostě zašel jsem pak do jiného obchodu. Teď mě fakt jako nic nenapadá, pokud to není plíšek nebo iPhone, tak je to nenapadá nic. Tak se můžeš otočit. Oh, ty jsi zlatý. Děkuju, Bobby, ty bo... Já jsem to věděla, že jsi za mnou přišel. Víš co, já mu obleču tu druhou mikinu. A je to taky ultra borec. Já musím připoutat, aby si prostě víš co, až pojedeme. Starva mi tvoje blázna, nechápu proč. Co jim na tom přijde zvláštního, že tady připoutávám své dítě. Ej, víš co, já s ním budu asi jezdit. Takže víš co? Ale já to vepředu ještě. Tak jo, přejíždíme na poslední třetí lokaci. Tak teď už fakt netuším, co mě čeká. Musím přiznat jednu věc. Večer volám Karin, říkám, Bobku, co by ti udělalo radost? No a vyjmenovala mi spoustu věcí, jako byl třeba let soukromým letadlem, nový Lambo, projet se na okruhu Formule 1. Ale to by fakt chtěla. Jo, to jednou uděláme, slibuju. Slibuju i tady lidem ve videu. No a jedna z těch věcí, která tam padla, tak byl i velký plyšák. A já říkám, OK, tak to je něco, co se dá jakoby zrealizovat prostě fakt za ten den, že to není problém, prostě zajdeš do obchodu a koupíš to, že jo. Takže druhá věc hotová a my jedem na třetí lokaci. Lukáši, vypni prosím tě tu kameru a můžeš začít kvůli. Já vím, že mi neděláš slu, ale mám narozeniny, takže budu se a začínu vytírat auto. Ale pořádně. Však dřu? No, tak. Ano. To je úžasné. Hezu, ne? Jo, ale i ty dveře Bobby, prosím. Ano? Mhm. Jedem teda na poslední lokaci a ukážem vám to, jak to tam vypadá. Tak jo, hele, dojeli jsme na poslední lokaci a plán byl jasnej, jednoduchý, přímej, ale jak se říká... Ne, vždycky vám vyjde to, co chcete. Mám místo, ze kterého je fakt jako nádherný výhled na celý Brno. Akorát jsme nedomysleli, že vlastně to je druhý místo, u kterého měl být výhled. My? Dobře, já jsem to nedomyslel, dobře. Já jsem nedomyslel, že to je druhý místo, u kterého měl být výhled. Stejně jako u toho prvního, tak se nic nezměnilo na tom, že je mlha. Jediný rozdíl v tom je, že je k tomu ještě tma. To je jako jediný rozdíl. Takže já vám jako ukážu ten výhled. Jako neříkám nic, počkej, tam je úplný ho, což je přesně to, co tam vidíte. Jestli si myslíte, že vám něco uniklo, tak vám neuniklo vůbec nic, protože přesně tohle je náš výhled, je tam naprostá tma, ale jakože totální tma. Já vám řeknu jednu věc. Asi jsem to potral. To už víte. Ale... Ty vole, kurva, jsem se snažil, ty. Ale dejte mi tam aspoň nějaký like nebo něco takového. Napište, víte co, napište do komentářů. Luko se ultra snažil, yes, ultra snažil, je to tak. Takže Luko se ultra snažil. Ale, co je podstatný, tak jenom jednu věc urychlím a to bude ten dárek. Já ti to řeknu takhle, i ti budu dávat nápovědy. No ok, no. Tak pojď teda. Je to věc. To mi pomohlo. Hodně. Mi pomohlo. Je to věc, kterou chceš. AirPody. Ne? Moje plánování není ideální, ale tenhle dárek byl důvod, proč vzniklo celý video. To bylo strašně divné přemýšlení, na to já určitě nepřijdu. No, protože jsem věděl, že tenhle dárek chceš ze všeho nejvíc a pořád o něm mluvíš. Tak jsem si říkal, že bude cool prostě rovnou s tou udělat video. Musí to být AirPody určitě, že jo? Yes, jsou to ty nový ponožky od Mattela. Bobku, nemusíme nikam jezdit a jsou to AirPody. Počkej, to jsou ty moje použité rozdíky koupil? Ne, jsou to moje. Mě fakt dáš, Bobby, ty vole, tak z toho mám fakt radost. Tak tohle je ten nejlepší dárek na ne, počkej, samozřejmě, ať mě neslyší. On taky, samozřejmě, je můj nejlepší dáreček, ale já jako si ty AirPody fakt jako, já si je přeju už třeba 3 roky. To je fakt mega ráda, to děkuju, Bobby. A co když mi ty, chceš ty moje drátové? Proč jsem právě dal ty AirPody jakože hlavní dárek, protože pokaždý, když u mě Karin byla, tak vždycky jo, ty AirPody, ty bys mi mohl dát. A potom třeba, jo, co ty AirPody, nechceš mi je tady třeba půjčit. Takže jsem si řekl, že
tohle bude jakože takovej jako dárek, ze kterého bude mít Karen největší radost a věděl jsem, že ho chceš nejvíc. A kvůli tomu i vzniklo to video. Ostatní věci už jsem tak nějak vymyslel jako za pohybu. Všimla jsem si. Jo, ale tohle měl být ten jako hlavní point, že prostě budeš mít AirPody. Tohle je pro dnešní video všechno. Jestli se vám to video líbilo, dejte like, nezapomeňte Karin sledovat na Instagramu, jak jsem říkal, chybí kousek do 10 000, takže jí určitě uděláte radost pozdním dárkem k narozeninám, takže dejte určitě follow Karin Dal na Instagramu, odkaz máte v popisku, případně to najdete i přes Instagram Karin Dal, takže tam dejte follow a pro dnešní video je to všechno. Nebo takhle, ještě jedna věc na závěr, napište mi nějaký podobný video, který bych mohl udělat jako v podobném sledu, protože určitě, jak jsem dělal něco s mamkou, něco určitě mám v plánu udělat se ségrou. A uvidíme, tak mi klidně napište, pokud by vás něco napadlo jako takového zajímavého, dejte mi to vědět do komentářů. Pro dnešek je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a vidíme se zase u dalšího videa. Ahoj.